Expand your vocabulary with our Core 2000 Words ebook. It's free and packed with essential expressions that you'll use on a daily basis. Start building your vocabulary today. Click the link in the description below to download your free Czech ebook before it's gone. Hi everybody, my name is Jolana. Welcome to the 2000 Core Czech Words and Phrases video series. Each lesson will help you learn new words, practice and review what you've learned. Okay, let's get started. First is setkat se. Mít. Setkat se. Setkat se. Mít. Setkat se poprvé. Meet for the first time. Setkat se poprvé. Opravit. Revise. Opravit. Opravit. Revise. Někdy je nutné opravit rozvrh v průběhu jednání. At times it is necessary to revise a schedule as the meeting goes on. Někdy je nutné opravit rozvrh v průběhu jednání. Ředitel. Director. Ředitel. Ředitel. Director. Ředitel firmy. Company director. Ředitel firmy. Továrna. Factory. Továrna. Továrna. Factory. Zaměstnanci továrny. Factory workers. Zaměstnanci továrny. Produkce. Output. Produkce. Produkce. Output. Klesající produkce. Falling output. Klesající produkce. Pracovní síla. Workforce. Pracovní síla. Pracovní síla. Workforce. Ženská pracovní síla. Female workforce. Ženská pracovní síla. Materiál. Material. Materiál. Materiál. Material. Surový materiál. Raw material. Surový materiál. Součástka. Part. Součástka. Součástka. Part. Potřebovat součástku. Need a part. Potřebovat součástku. Stroj. Machine. Stroj. Stroj. Machine. Šicí stroj. Sewing machine. Šicí stroj. Cement. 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 Vybavení je potřeba přimontovat k pevné podlaze z cementu. The equipment needs to be mounted to a solid cement floor. Vybavení je potřeba přimontovat k pevné
podlaze z cementu. Let's review. Respond to the prompts by speaking loud. First, you will hear a word or phrase in English. Respond in Czech, then repeat after me, focusing on pronunciation. Ready? Do you remember how to say meet? Setkat se. Setkat se. And how to say revise? Opravit. Opravit. What about director? Ředitel. Ředitel. Do you remember how to say factory? Továrna. Továrna. Let's try output. Produkce. Produkce. What about workforce? Pracovní síla. Pracovní síla. Now let's see if you remember how to say material. Materiál. Materiál. Another one. What about part? Součástka. Součástka. Do you remember how to say machine? Stroj. Stroj. And finally, do you remember how to say cement? Cement. Cement. Well done. See you next time. Nashledanou.